Na všech školních počítačích je nainstalován program pro audiovizuální komunikaci Skype. Spustíš jej v nabídce Start, všechny programy, Skype. Po prvním spuštění se zobrazí okno k přihlášení do Skypeu. Máš na výběr pomocí účtu Skype, Microsoftu anebo Facebooku. Jako první si vytvoříme účet Skype. Úplně dole pro vytvoření nového účtu klikni na vytvořit účet. Pustí se webový prohlížeč a v něm stránka Skypeu pro vytvoření účtu. Napiš svoje jméno, příjmení a e-mailovou adresu, kterou chceš používat pro účet Skype. Doporučí buď nějakou tvoji osobní anebo školní. Dále musíš vyplnit všechny položky, u kterých je hvězdička. Datum narození, pohlaví, město, není vůbec povinné. Doporučuji vzhledem k ochraně osobních údajů použít vymyšlené nesmyslné údaje. Vyplnit musíš akorát jazyk, ten je nastavený na češtinu a region Česká republika. Pokud chceš změnit, klidně změň. Další povinnou položkou je jméno Skype. Musí být jednoznačné, nikdo jiný na světě ho nesmí mít. Nesmí mít diakritiku a musí být bez mezer či speciálních znaků. Takže žádná podtržítka, pomlčky. Pokud to tak bude, Skype tě upozorní, že to je neplatné jméno. Ani Žák Manes, ani Žak Manes. Až teprve Zak Manes, bez diakritiky, bez mezer, je platné Skype jméno. Napiš heslo ke Skype účtu a potvrď ho opětovným napsáním. Jako ochrana proti robotům vytvářející Skype účty musíš zadat do pole text, který máš zobrazený výše. V případě, že je pro tebe špatně čitelný, klepni na obnovit, získáš nové číslo. Jestliže radši si chceš vyslechnout, klepni na vyslechnout. Diktování je anglické, i když jsem to zkoušel 4x, vždycky byla jedna číslice, kterou jsem nerozuměl. Každou číslici diktuje úplně někdo jiný a jinou kvalitou. Bohužel to není tak, že by ti diktovali číslo, které vidíš před sebou. Vše potvrď tlačítkem souhlasím, pokračovat. Tím zároveň souhlasí s podmínkami společnosti Skype. Okno s webovým prohlížečem můžeš klidně zavřít a vrátíme se zpátky do Skypeu. Nyní už se můžeš přihlásit, klepni na Skype jméno, vyplň Skype jméno, heslo a klepni na přihlásit se nebo potvrď klávesou Enter. Teď tě čeká nastavit zvuk, kameru a také mikrofon pro plnohodnotnou komunikaci. Abys mohl začít, klepni na pokračovat. Zde si nastav, jaké reproduktory, ať už na sluchátkách nebo externí, jaký mikrofon na sluchátkách nebo externí používáš, jestli vidíš video, pokud ne, musíš nastavit dobře videokameru. Přes tlačítko zkušební zvuk vyzkoušej, zda slyšíš ve sluchátkách či na reprácích zvuk Skypeu. Jakmile máš vše nastaveno, klepni na pokračovat. V této části si můžeš přidat profilovou fotku a nebo ji přidat později. Jestli chceš přidat hned, klepni na tlačítko pokračovat. Klepnutím na tlačítko udělat obrázek uděláš pomocí kamery, která je integrovaná ve tvém zařízení. Pokud máš takovou kameru, přes tlačítko vybrat, vybereš z nějakého úložiště na disku, flash disku, zkrátka někde, kde ji máš uloženou. Jakmile jsi s výběrem nebo fotkou spokojen, klepni na použít tento obrázek. Pak už jsi informován, že je vše nastaveno a můžeš klepnout na začít se Skype. Kromě možnosti přihlásit se do Skypeu pomocí Skype jména, můžeš se přihlásit ještě pomocí účtu Microsoft nebo pomocí služby Facebook. Obě možnosti mohu jen doporučit, protože pokud už máš nějaký takový účet, nemusíš vytvářet další účet s nějakou e-mailovou adresou s dalším heslem. Postup přihlášení je v obou případech stejný, jako když se přihlášíš přes Skype jméno. Vždycky tam budeš zase nastavovat reproduktory, mikrofon, kameru, dělat si profilovou fotku.